Já jsem se boče dostal před 20 lety v léčebném ústavu v Košumberku, kde jsem tam byl po operacích. A viděl jsem, že tam hrajou boču, mě to tenkrát strašně bavilo a tím, že jsem předtím byl profesionálním hráčem šachů, tak jsem se snažil ty šachy do toho trošku implementovat a bavilo mě to a proto jsem toho zůstal. Bohužel, když já jsem začínal boču, tak tyhle ty akce nebyly, nebo nevěděl jsem o nich. Každopádně zúčastnil bych se, protože už je to první taková interakce s tvrdou konkurencí a se zahraničními závodníky a to mě docela v praxi chybělo. Dále jsem zkoušel curling, tam je akorát na mě strašně moc velká zima, takže tam jsem nevydržel, ale díky tomu, že ta boča mi šla, tak jsem neměl potřebu hledat další sporty.